Brna do Prahy a jdeme do prvních desítek metrů kategorie kadetů, ve kterých velmi dobře bojuje dvojice Josef Jelínek a David Bartek. Ty se tlačí hodně dopředu a hodně... Vládí. Pojďme, kdí. Vládí, dobrý. Mám Vládí. Makej. Super, Vládí. Vládík. Vládí, keep going, come on Vládí. To dobrý. Vládí. Dobré, šlap, vydrž. Je to dobrý. Vládí, come on Vládí. Opravdu dobré, vydrž. V roce mezi kadety, protože ty rozestupy na 10. místě jsou porovnatelné s tím, co jsme mohli vidět v loňském roce, ale ta špička prvních 5 závodníků, samozřejmě k tomu můžeme přičíst ještě 6. Jana Gavendu. Rozhodně měli atakovat ty příčky vůbec nejvyšší. Startovní výstřel právě teď posílá juniory do dnešních prvních metrů. Na první pozici se tlačí v tuto chvíli ideálně Roman Lehký, je tam s ním ale Matěj Průdek a výborně tam také rozjíždí. Pavlačík. Hezky Vašku, pojď, dobře. Hezky Jakube, hezky a pojď nečetky. Pojď Sandy, pojď. Pěkný Járou. Jedem, Vašíku, Vašík. Šlapej, makej, je to super, dobrý. To je ono, piš to, pojď. Vašík, come on Vašík. Jdeme k ním, pojď Járo. Vašík, keep going. Pěkně. Come on Vašík. Krásný. Vydrž. Come on Vašík, come on. Dobrý. České republiky roku 2014. V tom dnešním závodníku nechybí ani Ivan Kvandoležal a Přemysl Novák. Bronzovou medaili to dnes stihli pod 1 hodinu Lukáš Kobec za 59:58. Za Dominikem Vránou teď nájezd do... Come on. Was that him? No, here he comes. Come on, Vašík. Come on. Come on, Vašík. Come on. Come on, Vašík. Nearly finished. Come on.